Ahoj spolužáci, vítejte u březnového čísla. Vyjde Miroslav Antl. Senátor, ne? Jo, pojďme se podívat, jak probíhalo naše setkání s ním. 5. března nás navštívil senátor Miroslav Antl. S paní ředitelkou Bačíkovou a se zástupkyní paní Řízkovou prošli celou školu. Pan senátor připravil besedu pro žáky základní školy a mluvil o své práci a povinnostech. Žáci mu mohli klást otázky, které je zajímaly ohledně jeho práce. Pan senátor je velký příznivec sportu, přidal škole míče na basketbal a volejbal a představil také novou knížku Hustý internet. Poněkud odlišná byla návštěva základní školy v Častolovicích. Pokud jde o přijetí, tak zase výborné, velmi srdečné, milé, přátelská debata, výměna, neformální výměna názorů a zkušeností a zase upozorňování na palčivé problémy. Ale já jsem pak měl besedu vlastně ze žáky 4. až 9. tříd s tím, že tam bylo přes 100 dětí od těch pro mě nejmenších, tedy čtvrťáků, až po deváťáky a vlastně po mém úvodním slovu se hodinu besedovalo a mě nepřekvapují dětské dotazy, ale velmi mě překvapuje, když děti se mě ptají na současnou situaci na Ukrajině, na vztah k Rusku, na to, jestli bude válka, když se mě ptají, co říkám rozpadu Československé federace, otázky, které, co říkám, jestli by mělo být euro urychleno nebo jestli by nemělo být přijímáno vůbec. To mě zaskočilo, to jsou otázky na úrovni politiků, tak jsem se zajímal o ně a tam je i dětský parlament. Pak jsme s paní ředitelkou a její zástupkyní prošli školu a vlastně jsme navštívili všechny ostatní žáčky prvních až třetích tříd a já jsem se s nimi bavil o sportu a zase bezprostřední atmosféra, velmi milá, velmi milé prostředí, škola krásná. Takže já jsem se skutečně nabil energií a naprosto v pohodě a mám z toho velkou radost, protože všechno bylo naprosto bezprostřední a nikdo na mě nekoukal jak na politika, což mi velmi vyhovuje, protože se sám za politika nepovažuji. Pythagoriáda. 6. března na 2. stupni proběhla matematická soutěž, které se zúčastnili žáci 6. až 8. ročníku. Dětská scénka. 14. března v Brychnovské Karmíně proběhlo okresní kolo recitační soutěže pro 3. a 4. kategorii. Prvňáci v knihovně. 17. března se prvňáci vypravili do místní knihovny, kde se seznámili s její činností a s odděleními pro malé a velké čtenáře. Básničky 5. ročníku. 18. března během hodiny čtení si páťáci vyzkoušeli práci básníků a sami si napsali báseň o jaře. Byla jsi někdy ve Hvězdárně v Hradci? Ano, byla. Jaký to tam bylo? Jo, fajn. A jak se měli páťáci? Pojďme se podívat. 17. března se žáci z 2. a 5. třídy zúčastnili výletu do Hvězdárny v Hradci Králové. Program ve Hvězdárně probíhal vzhledem k věku dětí. Například výklad v sálech, kinoprojekce, informace v planetáriu o hvězdách a prohlídka dalekohledu. Během prohlídky se i pan průvodce zmínil o nově vystavěném digitálním planetáriu, které vzniká v těsném sousedství Hvězdárny. Když si děti všechno prohlédly, měli možnost se stavit v obchodu se suvenýry. Někteří si koupili různé pohlednice nebo sklíčka proti UV záři. Ano, nemám potuchy, co je finanční gramotnost. Je to soubor znalostí a dovedností, které umožňují porozumět financím a správně s nimi zacházet. Patriko, video nám to přiblíží. 26. března se žáci 8. a 9. ročníku zúčastnili nauky finanční gramotnosti. V současné době, kdy se neustále setkáváme s reklamou, která nás přesvědčuje o možnostech výhodné koupě. Cílem nauky bylo seznámit žáky s každodenními situacemi občan spotřebitel. Závěr patřil diskuzi žáků s přednášející. Tak se mějte hezky. Uvidíme se v příštím čísle.